Možná mi řeknete, že je na to už trochu pozdě, no ale já bych vám chtěla něco říct na téma novoroční předsevzetí. To je seznam věcí, které chceme na nový rok začít dělat jinak, změnit nebo začít dělat. Zajímalo by mě, dáváte si novoroční předsevzetí? A co si o nich myslíte? Protože já si myslím, že to je trošku kontroverzní téma. Řeknu vám, co se stalo mně. Moje kamarádka se mě na nový rok zeptala: tak co, dáváš si nějaké novoroční předsevzetí? A já měla hodně emocí a říkám: no rozhodně ne, to není nic pro mě, já na to nevěřím a moje jediné novoroční předsevzetí je přežít zimu. Protože si myslím, že v dnešní době na sebe lidi ve všem dávají neboli kladou hrozně velký tlak. Pořád chceme a musíme být lepší a lepší a nemá to konec. A pak žijeme s pocitem, že nikdy není nic dost. A to jsem řekla svojí kamarádce. Plus minus. Ale potom jsem si v hlavě uvědomila pár věcí, které bych vlastně změnit chtěla. Ale řekla jsem si, moc bych si tyhle věci přála. Myslím, že je pro mě realistické tyhle věci změnit. Uvidím. Zkusím to. Nic nemusím, ale ráda bych. A potom bude můj život o trochu lepší. Ale uvidíme, jak to půjde. No a pak jsem ty věci začala dělat. A došlo mi, uvědomila jsem si, že jsem si právě dala předsevzetí. To mi přišlo celkem vtipné a tak jsem to hned šla říct svojí kamarádce. A jak děláte novoroční předsevzetí vy? Laskavě, citlivě a bez tlaku? Nebo jste striktnější a když je neděláte, tak se cítíte špatně, smutně, zklamaně? A nebo něco mezi tím? Moc mě to zajímá a budu ráda, když mi do komentářů dáte vědět, co si o tom myslíte. Tak ahoj zas příště.